Hravě a bezpečně na Pošumajdě. Tak se jmenovala akce, kterou v pondělí 10. června organizovala mateřská škola v Pošumavské ulici. Centrem dění bylo nové víceúčelové hřiště, které tady mají od loňského roku. Pořádající školka tak v podstatě splnila slib, který dala při jeho slavnostním otevření. My jsme letošní rok hřiště otestovali, moc se nám líbí, je tam spousta aktivit, které děti baví, tak jsme mysleli, že by bylo škoda, aby to využívali pouze naše děti, tak jsme pozvali všechny takovské školky, ale pozvali jsme i vesnické z Lomu a Zahalže. Připravili jsme takový program, nejenom hravý, ale i trošku poučný, aby měli zážitky, aby nemuseli soutěžit, ale aby si odnesli prožitek. Program byl zaměřený hlavně na bezpečnost. Nové hřiště je totiž částečně koncipované jako dopravní. Dalším tématem pak byla i první pomoc. Když se dítěti stane nějaký lehký úraz, co by měli udělat, jak by se měli zachovat, jak by třeba mohli ošetřit nejjednodušší zranění. U dalšího stolečku se chlapci a děvčata seznamovali se základními dopravními značkami, které si mohli následně i nakreslit. A tady na dopravním hřišti se děti hlavně učí jezdit vpravo, nevyjíždět do protisměru, u přechodu zastavit a za chvilinčku vydáme i semafory a budou reagovat i na světelné signály. Do akce Hravě a bezpečně na Pošumajdě se zapojila také Policie České republiky, se kterou má mateřinka dlouhodobě velmi dobrou spolupráci. V letošním roce jsme ji měli několikrát na besedách, mají velice hezký program pro děti, také je zaměřený na bezpečnost, takže jsme to využili. Po dobré zkušenosti jsme to zařadili i sem. My jsme dnes předškolákům povídali o bezpečí v dopravě, jak by se měli chovat, aby se jim nic nestalo, co se týká přecházení vozovek, co se týká pohybu na silnici vůbec. Jak už zaznělo, akce byla určená pro všechny tachovské školky. Pozvání do Pošumavské prý přijali rádi. Dobrý nápad a s tou skupinkou dětí, co jsme se zúčastnili, chválíme. Výborný. Obdobný program by chtěla pořádající mateřinka organizovat i v budoucnu. Nové hřiště, na jehož pořízení se finančně podíleli Plzeňský kraj a město Tachov, však mohou využívat ostatní školky pravidelně v průběhu celého školního roku. Máme připravený rozpis, každá tachovská školka má jeden den v týdnu, kdy může hřiště navštěvovat.